Takže lidi, vítám vás u nového videa. Dneska budeme vyjíždět Mount Chiliad. A ještě bych jsem vám chtěl říct, nezapomeňte na like a odběr. Takže můžeme začít. Označíme si, aby jsme věděli, kudy máme jet. Nejdřív jsem chtěl vyjíždět jiným autem, ale to se mi docela pokazilo to video, takže jsem to nedělal, to můžeme natočit někdy jindy to video. A kdybyste chtěli, tak mi můžete do komentářů napsat, s jakým autem, nebo na motorce, nebo prostě s čím byste chtěli vyjet Mount Chiliad. Jestli s motorkou, nebo s autem, nebo s jinýma věcma. Samozřejmě s motorkou by se to mohl natočit. Ale s ponorkou bych to asi úplně nevyjel. Protože ponorka asi není na jezdy Mount Chiliad, takže s ponorkou bych to asi úplně nevyjel. Ale třeba s nějakým autem bychom to mohli vyjet. Třeba s tím autem, nevím teď jak se jmenuje, mám ho, jak se z něj dá udělat i ponorka a pak můžete jako, chtěl jsem říct lítat, ale to je blbost, ponořit se do vody a jakoby plavat s tím autem pod vodou, je to blbý název. To auto se vám udělá do motorky a můžete pak s ním jako jet ve vodě, nebo prostě plavat s autem. Takže teďka asi bude ta nejhorší věc z výjezdu. Tady mi to úplně vždycky nejde, takže bychom to snad mohli vyjet na první pokus a nemuseli bychom spadnout. Bylo by horší, kdyby pršelo a byli by tady nějaký turisti. By tady bylo asi hodně přejetých turistů. A tipněte si do komentáře, jak dlouho mi bude trvat vyjet Mount Chiliad. Podle mě, jak vyjíždím takhle rychle jsem to ještě nikdy nevyjel, pokaždý jsem spadl. Tady to auto je asi nějak udělaný, asi na pořádnej offroad. A Mount Chiliad je docela pořádnej offroad. Takže tady je slepá. Jako není slepá, ale nejde to vyjet. A málo jsme spadli. To by nebylo úplně dobré, musel bych to jet od začátku. Nebo jako by asi nemusel, kdybych nespadl úplně dolů, ale musel bych to celý objíždět. A to by mě úplně nebavilo asi. Nebo nechtěl bych to dělat od začátku. Ale kdybyste to fakt chtěli, tak bych to klidně udělal a mohli bychom natočit třeba s jiným autem. Tak a teďka tady máme první problém. Mi to nejde vyjet. Sakra. Pak bychom ještě mohli natočit třeba, jak s kamarádem tuníme auta a kdo víc vytuní auto, ten vyhraje, nevím, třeba. To pak můžete napsat do komentářů a vy v komentáři budete hodnotit, kdo má lepší auto. Jestli já, anebo ten kamarád. To ještě nevím, jestli natočíme podle toho, jestli bude ten kamarád chtít. Takže se musíme tady teďka rozjet, aby jsme to vůbec vyjeli. Jsem to zakřik, že to pojedeme chvíli. Kdybych nevěl na tu druhou stranu, tak bychom to už podle mě mohli mít aspoň skoro nahoře. No, tak tady to asi bude nejhorší část. Takže jsem teďka asi tady přijel nějakou kočku nebo psa. Neviděl jsem to. Tady nemůžeme zastavit, jinak zase spadneme. Takže jsme nahoře. Nějak záhadně jsme to vyjeli.
A zase kloužem dolů. Takže zapínáme pásy a vyjíždíme. Tady můžeme všude spadnout, když pojedeme rychle, takže radši nebudeme jezdit rychle. Pak bychom, když tak, mohli na konci, bychom mohli tady to auto, kdyby jsem sjel s tím Mauchiliad strašně jako rychle, bych to prostě pustil z toho kopce, abych byl v tom. A to by byl ten konec videa. Teďka nevím, kam jsem vyjel. No, tak tudy má to asi úplně nepůjde, takže se budeme muset vracet. Ach, jsem se to nevyjel aspoň jednou bez videa. Že to jedu hned na první pokus. Takže když tak napište do komentářů, čím byste chtěli příští video, jestli byste chtěli to tunění, já bych se zeptal kamaráda, nebo byste chtěli další výjezd na Mauchiliad. Tedy taková úzká cesta a máme to tady. Budeme to muset jet od začátku. No, tady toho jsem se bál, takže já se vám ozvu, až budu na to stejný. Takže lidi, už jsem se dostal skoro tam, kde jsme spadli. Už ani si nepamatuju, kde jsme spadli, vyjížděl jsem to docela dlouho, každý se spadl někde. Takhle nějak dopadlo naše auto. Trochu se rozbilo, jinak je v pohodě. A za chvíli už budeme dlouho. Schválně si pak tipněte, jak dlouho jsem vyjížděl. Nevím, jestli to říkám po druhý, ale to nemá. Tipněte si, jak dlouho jsem to vyjížděl. Za chvíli, no spíš ještě docela za dlouho, tam budem. Tady je úzká silnice, no spíš to není ani silnice, to je cesta taková. Vyjíždím to v noci, aby tam nebyli turisti, abych je nepřejížděl. Samozřejmě je nebudu přejíždět. Pak bychom mohli natočit video s motorkou. Už jsem se rozhodl to natáčet s motorkou. Už se blížíme do cílové rovinky. Tady jsou schody. A ještě jsme to nevyjeli. No. A asi už jsme to vyjeli. Jo, vyjeli. Takže tady to je konec videa. Já se s váma loučím a jdu natáčet další video. Tak čau.